Dobrý den, vážení přátelé, jsem Lord Paulus. Vítejte na další návštěvě mého města, mé říše a mého impéria. Dnes jsem si řekl, že bych zase mohl zkusit nějakou vojenskou akci. A tentokrát to bude taková trošku nefér vojenská akce možná, protože jsem se po delší době rozhodl, že se pokusím dobít nějakou provincii. Já už tady mám těch provincií získáno poměrně hodně z nějakých dávno minulých dob. Zbývá tady jedna jediná nedobytá a možná bych se o ní teď pokusil společně s vámi v tomhletom videu. Ta provincie mi dá jenom nějaké mince, nějaké zásoby, ale podívejte se, taky 150 diamantů, což není úplně k zahození, a 150 medailí. Pikantní na tom je, že obránci té provincie jsou skutečně poměrně hodně zpátky oproti mně, čili tady vidím, že jsou v průmyslovém věku. Tady bude asi podobný, to jsou jegři také z průmyslového věku, takže já bych se pokusil svými vlastně jednotkami ze současné éry tuhletu provincii dobít. Bude to, jak jsem říkal, trošku nefér, možná vůči těm jednotkám, ale prostě tak to je, tak ta doba plyne. Pravdou je, že ty jednotky jsou, jak já vždycky říkám, naspeedovaný, takže ono to zase úplně tak jednoduchý nebude, ale zkusíme společně dobít tyhle ty části, tyhle ty oblasti. No, tady jsou teda, proti mně stojí střelci, takže já nejdřív zaplatím něco za proniknutí do té oblasti, čímž trošku těm střelcům snížím jaksi životy, když to tak řeknu, a asi zaútočíme. Jenom přemýšlím, co na ně pustit. Víte, co bychom zkusili? Zkusili bychom ty balistické rakety, to by mohlo být hodně zajímavý. A potom tam teda pustíme naše oblíbené útočné helikoptéry. Uvidíme, co tahle ta věc přinese, přece jenom mezi mnou a tady El Hacha González je několik věků, několik ér, takže už jenom z tohohle důvodu by to asi nemělo být problém, ale myslím si, že jednoduchý to nebude, protože ti obránci jsou poměrně dost jaksi namotivovaní, aby samozřejmě bránili svoji oblast. Pustíme se do toho. Tak jak pak bude vypadat bojiště? Tak, bojiště vypadá takhle. No, zkusíme teda těmi útočnými helikoptérami nebo vrtulníky to nějak trošku zkusit, co to udělá. Co pak? Aha, tak zrovna na tuhle jednotku, na kterou jsem ukázal, nemůžu, a na tohle už ano. No a když o tom tak přemýšlím, tak jenom doufám, že to není jako tak nějak srabácký, ale prostě je to setkání nejenom jaksi dvou plátců, ale v neposlední řadě také prostě dvou civilizací. Tak teď tam pustíme ty balistické rakety. A co tohle? Oh, tak podívejte se, oni mi sestřelili jednu útočnou helikoptéru, to není úplně dobrý. Hmm.
No, musíme se na adresu nepřátelských obránců jaksi vyjádřit celkem obdivně, protože přestože samozřejmě to byla úplně jiná liga, tak se jim podařilo zničit jeden můj letající stroj. Nedá se nic dělat. Budeme pokračovat dál v získávání téhle provincie. Už tady jsou jenom tři oblasti, takže vezmeme to zleva, že jo. Tak tady máme čtyři střelce a čtyři jegry. Ti jegři, pokud si dobře vzpomínám, ty se skrývají v lese, což je trošku nepříjemná věc. Samozřejmě zase použijeme proniknutí do oblasti, to znamená něco nám ze síly těch nepřátel ubyde. Tak a co teď? Teď dáme pryč tuhletu zraněnou helikoptéru, nahradíme ji jinou. A přemýšlím, co bychom tam pustili. Zkusíme tu četu s těžkým kulometem. Ta se taky skrývá v lese, ne, ale vrací útok vlastně. No tak uvidíme, tak to jsem zvědavý, tohle to by mohlo být zajímavý docela. Tam je teda hlavní problém v tom, že tyhle ty jegři se teda ukrývají v lese. Takže uvidíme, jaký bude terén. No, terén není úplně špatný. Takže já si asi ty jegry podám jako první. Tak pustíme tam jednu balistickou raketu a druhou balistickou raketu. Tak a jaké došlo teda k tomu, čeho jsem se trošku bál, to znamená, ten jäger se mi schoval do lesa. To není úplně ideální stav, já budu pravděpodobně muset stáhnout ty helikoptéry. Aj, zase další helikoptéra dole. Pane jo. Tak, já teda tu letku stáhnu. Musím teda znovu vyjádřit uznání nepřátelským vojákům. Tak. Jakže se blíží. Tohle taky je, nebo to je ten střelec, to je střelec. Tak, ty helikoptéry schováme. Tak budou relativně bezpečí. Tak teda musím znova zopakovat, že ty nepřátelské vojáci brání svoji oblast teda s velkým nasazením. Teď počkáme, až ten jäger vyleze. Tak, nebylo potřeba, ale podívejte se. Připravili mě o jednu četu s těžkým kulometem, to mě mrzí. A o další jednu helikoptéru. Ten odpor je velmi, velmi urputný. Tak, co další? Tady máme dva tuláky, pak tohle, jak se to jmenuje, tahle ta Lancer. A potom tady máme houfnici, jo. Takže zase samozřejmě pronikneme do oblasti. Taktika je jasná, nejdřív zničit ty lancery, potom na to bych poslal nějakou pozemní jednotku, potom
Ta artilérie, je to artilérie? Nebo není? Asi jo. Ne, je to těžká. Aha, to je braný jako těžká jednotka. No tak ty a nakonec teda ty, nakonec ty tuláky. Pojďme to zkusit. Tak co tam pustíme? Tohle tam asi nechám. A asi to doplním tuláky. Tak, pojďme se na to podívat. Nebo je to jednoduchý? Nebude. Ten odpor je skutečně velmi, velmi urputný. To se musí jakoby nechat. To se musí nechat. Tak, kam bych pustil tu raketu, pustím ji sem. A druhou pustím sem. Podívejte, oni jsme zvládli sestřelit další vrtulník. Tak vrtulník je tady teda proti těm urputně bránícím pozemním jednotkám skutečně velmi překvapivě propadne, chci, že propadají, tak to asi ne, ale mají problém zkrátka. Tak, tady teda bohužel jsme zase byli svědky ztráty jedné útočné helikoptéry. No a před námi stojí poslední oblast téhle provincie, která by měla být dobyta, abychom získali tu provincii celou. Tak pojďte se na to společně se mnou podívat, co pak tady máme. Máme tady 5 jegrů a 4, ne, jednu houfnici a 2 tarasnice, přičemž tarasnice už jsou skutečně brány jako artilérie. Takže tam zase pronikneme. No a přemýšlím, co tam nasadím, protože ty útočné helikoptéry jsou poněkud na tom špatně, takže ty bych asi uklidil. Tady mám ještě jednu. Takže tu tam šoupnu a asi si půjčím jednu útočnou helikoptéru z obrané armády a asi tam šoupneme ještě jednoho tuláka. Tak, bude to rozhodující bitva o tuhletu provincii, tak uvidíme, jak to dopadne. Snad dobře, ale skutečně tady ta urputnost těch bojovníků je úctyhodná a zarážející zároveň. Raketa. Druhá balistická raketa. Tak, četa s těžkým kulometem vpřed. Pustíme dopředu ty tuláky a asi budeme stahovat ty helikoptéry, nebo ne, nebo je tam necháme je tam, ať dokonají to, co mají dokonat.
Tak, teď bude trošku problém. Tady bude problém s těmi jegry, ty jsou schovaný, že jo. Tak, zkusíme teda tohle. No, a je hotovo. A je hotovo, tak tentokrát nedošlo k žádným ztrátám a předpokládám, že jsem získal celou provincii. Fajn, takže jsem získal 80 000 mincí, 80 000 zásob a co je hlavně pro mě zajímavé, 150 diamantů a 150 medailí. Tak. Takže pokud se nemýlím, tak teď je skutečně celý tenhle ten kontinent mnou kompletně dobyt. Už tady není nic, co by mi nepatřilo. Takže pokud bych se ještě jednou zpátky podíval na celý vzhled toho kontinentu, to tenhle kontinent, vypadá to trošku jako Severní Amerika, vidíte, tak tenhle ten kontinent je dobyt, stejně tak mám dobytou tuhletu část jakoby Evropy. A myslím, že to nakonec nebylo tak špatný, ale asi musím uznat a myslím si, že i vy byste uznali, že jaksi výkon těch bojovníků bránících tu provinci byl skutečně obdivuhodný. Tak jo, takže pro tohleto video by to bylo všechno. Bylo to zase video ryze s vojenskou tématikou, takže já doufám, že se vám to líbilo. Pokud jo, tak určitě dejte like nebo to nějak okomentujte, pokud máte něco, co byste k tomu chtěli říct, budu rád samozřejmě. Pokud ještě nemáte, tak určitě dejte odběr. No a pro dnešek to bude všechno. Loučí se s vámi Lord Paulus. Mějte se pěkně.